Ahoj, zase to byl u dalšího, já dneska zase budeme dokumenty SCP, takže první dokument jako prázdný, ty další, tenhle je SCP-500, když jak si to pozastavte a jako, já vám to říkal nebudu, jenom si to pozastavte, to video, a co už jste sami, jako ty dokumenty SCP obětky asi to safe, takže tohle si není to, že není jako problém, je to čtyřka to levelu. Jdeme na další dokument. Oho, tenhle dokument. Je to SCP-ISE-000, je to L1, datum žádný, a vypadalo, že tohle je pár takový zvonek, a tohle je nepřátelský, že jako já se tu říkal, co to znamená útež, a já tačím se útež znamená, že jako že nemá jako dotyky a ne, jako ne dotyky, no tak něco se dotyká, to je to si potom přeložíte to je ten dokument, tak jdeme další. To je SCP-000, to co bylo třetím, takže to jako je to Getter, to si ještě jako ten se zvedovali, podle mě, že SCP, je ten Secure Container Project, ne Protect, že to víme, že SCP má i Wikipedii, to je z Wikipedie, z SCP. Ale tohle jo, není to moc čitelný, jo. Ale tohle takže to vypadá, že SCP-079 Equic, je to? Je to bylo dvě. Ale co je vlastně SCP 079. Já jsem se na kouknul zase u Pixela, ten to měl. To už jako je známější, že jo, SCP-00X. To byl asi, ne, X znamená co? 00X. Asi neznámý číslo. Toho, je to item. Čtyřka a je to Keter. Speciál Continent Procedura. SCP, jo. Oni to mají jako Secure Contain Protect. Protect? Ne, poje. Protect. Aha. Já si říkám, že to je humanoid, jo, prostě do zálejka, tu creepypastu, tak je to z SCP, streamu. Protože ty dokumenty, je takže, aha, jako se, no a se domen, ty je jiný, ty mají jiný číslo. Jako SCP, že? Ale tohle je Mobile Task Forces. Kdyby vám to mělo přiložit, jo, tak by to bylo super, protože
Tady se může kouknout vlastně, nebo že SCP ty mají nějaký tasky, že s tím vlastně ty jako alfa, gamma, Talos versus Eta, Epsilon, nine, Tired Fox, a.k.a. See no evil. Tail on outside, sir. Be mailman. To je alfa dvě, ale to vypadá, že to je Equid Class z Damage Control Hazards. Tak hazardní, jo. Ten Mobile Task Force, ok. To vypadá, že tady mají nějaký, jako, dá se, že to je jejich dokument samozřejmě, ale no, tu už je asi vše. To už je poslední, co tu mám. Kdyby to chtěl, si to všichni jako povídat po zase a hej, to je jako SCP, ty vydátoři, nebo co oni vlastně jsou, tak pojďme, to jsou vydátoři, určitě, to jsou taky doktoři, kteří zkoumají ty entity právě. Já bych chtěl pracovat v SCP. A jim, já nevím, jako SCP, jako práce by to byla dobrá. Zkoumat ty různý. Ty, ale musím teda poznat ty entity, no. Já bych se byl ty safe-ovací, ty, kteří jsou safe, než ty, kteří jsou přátelský. Ale to vypadá, že je, to je subjekt, že jo, subjekt. Ale vypadá, že nějaký, nějaké práce, jasně. A vypadá, že je nějaký co skvělý, vypadá, že skvělují datumy, aby to skvělý před lidama, aby jako lidi neviděli datumy, jak je to stá, jako zakrytouka, tak, takže SCP, nebo Secure Cocktail, tak on, Cocktail Project. Mobile Task Forces. Já si myslím, že MTF by to jenom vydobě vlastně, ale proč to je MTF? Jo, to je zkrácený. Mobile Task Forces Alpha 2 Gamma 5 Alpha Gamma, to se používá, to bude jako jim souci, ty vole. Takže to vypadá, že to je jako někdo. Aha. Mission Formulace, yes. Mission Formulace, jaký je on your side, sir. Jo, že popakoval nějaký disformál, co tak nějak. A damage mu to jakože, nevím, nějaká kontra, jak dostává damage. Ok, takže to vypadá, že SCP mají hodně zajímavé dokumenty. Ale radši si jako jsem další, protože tohle mě zajímá, proč SCP tohle jako vydávají ven. To jako, jestli jako klasičok byl, že hej, pozor, tohle jako je real, no. Ale co je mi to zahvělo, co je to SCP, že buď tam je fotka, nebo je tady něco dodaného o tom, nebo to je takhle si se prázdný. Vy si dějte na prázdnýma dokumentama, dějte své SCP datumy, teď ty jsou to, co jste byli, ten dokument Security Clan Server, to jsou oni, tady nikdy si to nesmí být, jenom tohle, jenom všichni to nějaký level, jste nula, tak to znamená, že to je safe. Není se, ok, je to pořád safe. Je se tady něco je prostřed mezi safe a nepřítelem.
No, pak už je to jenom přítel a... No. A to ještě znamená... Ten čtvrtý to už je... To už jako... To je přítel. A tohle taky je přítel, myslím, že to je čtyřikrát, ale hodně přátelský. Hodně... Některý ty jsou hodně agresivní, takže to bude ta Eva čtyřka, co je můj přátel. A to dvojka je něco mezi jedinič. No to je prostě postřeh, že jo. Požádá ta Eva 0, 1, jsou na ty jedy se něco jsou safe. A u ty dvojky jde to už nepřátelství. Takže ty Eva 0, Eva jsou safe, myslím, a Evo 3 a Evo 4 je už nepřátel. A Evo 2 je prostě postrat. Já si myslím, že když se na to podívá prostě Pixel nebo Stay tak asi je co nebyl do konce říct. Že povím tu pořadím lidem, že nula, ta je určitě safe, určitě pojmy. Já si myslím, že nula je safe. Jinčka, OK, tak to je taky safe. Dvojka, to je něco mezi. Dvojka a čtyřka, to už je... Já myslím, že jako... Já si myslím, že se to vyzná Pixel. A nebo se tom... No já si myslím, že Pixel, ten má hodně videí o SCP. A stejně si kvůli nehovořil s SCP, myslím. A to už je stejný. No, jenom jsem taky dělal jako sápoj ty dokumenty, že SCP, že tohleto, i když je hodně zajímá, a že to je nikde nejím datum. Že buď ty datumy to nemají, jsou to, že není datum, tady můžete dát, jako je v tom, ale já tady žádný datum ani nevidím. A tady vidíme, že ten nehrál 3, což je asi dodatek, že to bylo not pro toho doktora Kaina, že level 3 byl banet a že tam je prostě vyšší level, což je 4 na SCP 500, takže Hungry. Get eyes. Ask permission. Permission? To je co to tak... Hele, vy si to prostě zrožte, ten, tu pulsedu, pak ještě ten destruction a potom ten od. Pulsed, tak taky ještě dole je takové jako confidential. This document may not be shared with or used by personnel. We all be designated current server. No, the current server je tenhle. Oni u 0 až do 4. Ale počítáme i objekt class. Save, když je to na 4. Můžete mi to jenom vysvětlit, prosím, bych se, hej, já bych řekl, že z SCP, nebo z těch stek, že by, no tak vůbec mi tomu napsat, že jo, ale už je pixel, myslím, že to vysvětlit, že jo, pixel, ten, už je o komu, že jo, ten co dělá, jak se, hej, jo, creeper, já si to myslím, že, hej, já, teď je SCP, že jo, o Pixel Realtor? Já mu říkám Pixel, protože to je ze systému, že Pixel je Pixel. Potom... už jenom jestli, proč ten krán server je 4 a objekt té řady toho objektu je safe. Já si myslím, že to je danger, ne? Ta čtyřka je danger, ne? To, kdyby to naopak, že by to naopak, že čtyřka je safe, a že je o čtyřky až do nuly,
Ne, ono jde do čtyřky by to najít. Nula je safe, jinče je safe. Já už nevím, to je ta karta. Musím mít tu downkartu s tím daným subjektem. Oh, subjektem, spíš itemem, než subjektem. Jsi to dá říkat. U této recepe, že to je subjekt. To je, píšu, že to je subjekt. Jo, on, bože, jdi to změnit, ty píšu, že to je vel 4? A že vel 3 byl banet, že byl zabanovaný. Ne, on ho zrušili. Určitě. Smell plastic. Aha, takže je to safe. Já už to ještě tím. Ok. Jasně, red pill, one pill, taken oil, ok. Já myslím, že těchto 500 má pixel. Že to má pixel, to je tu SCPčko. Nic, nic, takže zatím čus. To